Dobrý den, my vás tady vítáme zase u nás na kanálu Dueto, já jsem Honza Moravec, je tady se mnou Vojta Růžička, teda, pardon, ale to je síla zvyku, Pepa Kučera. Dobrý večer. Tak, promiň, Pepo, já jsem, promiň, to byla úplně jsem zvyklý na ten náš tradiční úvod a zaměnil jsem, nepřemýšlel jsem, to bylo všechno, se ta stalo tak rychle pustit přenos a tak dál, no. Takže se omlouvám takhle hnedka na začátku. Každopádně, co nás dneska bude čekat? My se jdeme podívat na třetí monument roku, Paříž-Roubaix. Hlavním tématem asi dnes je, jestli Alpecin-Dekénig v té mužské části pelotonu může být, se po tomhle závodě může stát, případně stane vůbec nejúspěšnějším klasikářským týmem této sezóny, protože pokud by doručili vítězství, měli by 3 z 5 monumentů vyhraných a už by nešli přeskočit a porazit. Každopádně ale my se pojďme podívat, nebo podíváme se nejdřív na ten ženský závod, pak na ten mužský, ale úvodní otázka, Pepo, co ty a Paříž-Roubaix, jaký je tvůj vztah k tomu závodu? Tak v loňském roce, když jsem koukal na Paříž-Roubaix, tak jsem po něm onemocněl neúplně dobrý, ale jako co se týče toho samotného závodu, tak vlastně třeba posledních 15 let se na něj jako hrozně rád díval. Zdeněk Štypal dával šťávu. No, jak se teda vypadával teďka? Možná dobrý už. Tak budeme pokračovat, uvidíme. Takže vůbec nevím, co jsi říkal, ale asi, že ses na Roubaix hodně těšil vždycky. Každý rok, znáš to. Jako ty, že jo. Tvůj oblíbený závodník Greg Van Avermaet, takže to nejde, to nešlo jinak, že jo. Paříž-Roubaix byl vždycky ten závod, kde on mohl zajet něco. Jo, Paříž-Roubaix to byl závod vždycky. Největší moje radost byla, když to začali dávat teda od začátku, od startu, buď na České televizi nebo na Eurosportu. A to pro mě byl absolutní sen, sedět prostě těch 7 hodin a koukat na Roubaix a bavil mě každičký metr toho závodu. Nezapomenu třeba na ten ročník 2016, kdy vlastně jsem u toho seděl nalepený u té obrazovky a vlastně ten dechberoucí finish s Mattem Heymanem a Tomem Bonenem, kdy vlastně člověk nevěděl, komu vlastně z té 5členné skupinky fandit, jestli Heymanovi, pro kterého by to bylo 2. profesionální vítězství, nebo Bonenovi, který by vlastně udělal rekord na Roubaix, nebo těm dalším 3, pro které by to bylo životní vítězství. Jo, se pan Marke by si zasloužil Ian Stannard a Edvald Boasson-Hagen tam tuším byli tehdy. Takže prostě s tím Roubaix máme spojené ty vzpomínky kladné i negativní. Zdeněk Štybar historicky tady velmi úspěšný. Na pódium se 2x dostal. Jednou mu ta výhra možná dokonce i utekla na Arbru, když tam chytil o tu bundu toho diváka. Takže ty vzpomínky na Roubaix jsou vždycky silné. Pravděpodobně nikdo nikdy nezapomene na ročník teďka 2021 a ten drastický finish Colbrelli, Vermeersch, Van der Poel, kdy Sonny Colbrelli úplně celý od bahna zvítězil v tom deštivém ročníku a tak podobně. Takže s Paříž-Roubaix máme spojené velmi silné vzpomínky a myslím si, že i ten letošek nám může přinést další, protože tak nějak se mluví o tom, že by mohla být i šance deště, k tomu později. Nejdřív se pojďme podívat na trasu a začneme teda Paříž-Roubaix Femme a Vex Swift, takže tou ženskou verzí. Ženy teda čeká celkem 148,5 km při své 4. účasti na Paříž-Roubaix a hned 17 dlážděných sektorů. Hned nás tady bude čekat jedno téma a to je Arenberský les, legendární. Už jsme to nakousli vlastně loni s Vojtou, letos je to tady zase opět se závodnice na trasu napojí těsně za ním a objevuje se ta diskuze, že proč vlastně oni ten Arenberský les nejedou. Je to sice brutálně náročný sektor, asi nejnáročnější sektor toho závodu, ale přeci jenom je to ikona, kterou by si podle mě i ty závodnice velmi rády projeli. Každopádně 17 sektorů, prvním sektorem bude teda Horneng a to je 4hvězdičkový. Na trase jsou 2 i ty nejnáročnější 5hvězdičkové, ty legendární Monsanpeval na 99. kilometru toho závodu a Carrefour del Arbre na 131. kilometru, takže nějakých 17 kilometrů před cílem. Ta dvojice vlastně Champagne-Pevel, Carrefour del Arbre bude velmi klíčová. Celkem ženy čeká 29,2 kilometrů dlážděných úseků, což není vůbec málo, ale ten Arenberg tam podle mě chybí. Jaký je tvůj názor na to, že ženy Arenberg vynechávají, i když se na tu trasu napojují hned za ním?
Tak on ten Arenberg je sám o sobě jako poměrně dlouhý, takže otázka, jestli by vůbec bylo jako technicky možné udržet tu trasu, kterou ty ženy jedou v, prostě v nějakém jako kontextu toho, že potřebuješ nějaký ten začátek a nějaký ten cíl, který je pevně daný. Takže je otázka, jestli by se to do toho itineráře vůbec mohlo vejít a ono přece jenom jako vytvořit tu trasu toho cyklistického závodu nebývá úplně jednoduché. Takže já bych k této informaci přistupoval s rezervou, protože v podstatě ty dva další důležité sektory, ty dva další pětihvězdičkové sektory v tom itineráři jsou. Jaký je na to tvůj pohled? Já bych tam ten Arenberg poslal ženám, protože přeci jenom je to sice teda velmi náročné, na druhou stranu, jak se říká, oddělí to i zrno od plev trošku, dá se tam ten závod teda ztratit, může to být jako velký faktor, který ten závod může ovlivnit a podle mě tam, kde hlavně je to otázka prestiže, ukázat se prostě na tom nejnáročnějším, na tom nejnáročnějším sektoru a ukázat vlastně, že ty sporty nejsou tak daleko od sebe, že ty ženy vlastně zvládají stejnou nálož jako muži, přeci jenom na valonském šípu taky jezdí Mordehuj, což je brutální stoupání, jezdí ho dvakrát v tom závodě. Takhle, já s tebou rozhodně v tomhle nesouhlasím, protože v podstatě jako nejde, jako ty pětihvězdičkové úseky tam rozhodně jsou, ten závod už tak sám o sobě je velmi zajímavý. A jako není to o tom jednom pavé úseku, je to v podstatě o tom, jak je ten závodník nebo závodnice v danou chvíli připravena na ten závod a jestli tam je o jeden jako náročnější úsek víc nebo míň, tak z mého pohledu to nehraje zase až takovou roli. Tak, pojďme se podívat, kde hledat favoritky. Asi začneme týmem SD Works, ten teda nepřiveze Demi Follering, ta už se soustředí na ardenské klasiky, ale na startu. Lorena Vibes, Barbara Guarishi, Kristine Majerus, Chantal van den Broek-Blaak, Femke Markus a hlavně mistryně světa Lotte Kopecky. Jaké budou ambice tohoto týmu? Bere se něco míň než vítězství? Já si myslím, že určitě budou chtít vyhrát. Otázka je, a to už jsme řešili minulý týden při Flandrech, že vlastně při tom letošním ročníku z mého pohledu nejsou favority. Ačkoliv stále ještě nemáme plnou startovní listinu, tak já bych ty favoritky toho letošního ročníku viděl u týmu Lidl Trek, který má teda fantastický úvod do sezóny. Vlastně Rubé se v historii třikrát a SD Works, jakožto nejúspěšnější tým tady těch posledních let, tu výhru ještě nemá. Dvakrát právě vyhrál tým Trek, díky Lizzie Diner a Lisa Longo Borghini. Loni vyhrál Alison Jackson v barvách EF, trošku překvapivě z úniku v tom chaotickém závěru. A týmu SD Works podle mě tady to je velká výhra, která jim chybí, protože i to ženské Rubé se okamžitě zařadilo mezi ty nejprestižnější závody, které chce vlastně každá závodnice vyhrát. Přece jenom dostávají stejné pocty jako závodníci, mají to čestné místo ve sprchách, dostávají dlažební kostku a tak dále, takže ten závod se okamžitě vystřelil mezi ty nejprestižnější a je to věc, která nejen Lotte Kopecky, ale i celému týmu SD Works extrémně chybí v té sbírce, přeci jenom to byl další stupínek k tomu vydláždit si tu cestu mezi ty nejlepší a nesmrtelné závodnice v tom pelotonu a této generace, takže Lotte Kopecky bude extrémně namotivovaná, na druhou stranu, jak si říkal, nebude úplně, ta forma, taky tam mám o tom jisté pochybnosti, protože nevypadá v těch posledních závodech nejlépe, uvidíme, jak dokáže zregenerovat, ale ta konkurence nebude spát, takže ještě než se vrhneme na Lidl Trek, pojďme na veleskušenou závodnici, které teda triumf z Rubé taky chybí a její jméno je Marianne Vos. Nedokážu říct, co si o jejím možném výkonu na Rubé myslet. Já teď kontroluji, jestli ona Rubé jela v těch posledních čtyřech letech a v roce 2022 ho nedokončila a v roce 2021 ani 2023 ho nejela. Takže to bude jako velká neznámá z mého pohledu, co se týče Marianne Vos.
Jenom tě opravím, v roce 21 dojela druhá, kdy tam sama stíhala Lizzie Deenen v tom úvodním ročníku, ale loni se jí třeba nevedlo, skončila tam v té skupině až za Lotte Kopecky v té stíhací, takže, ale Marianne Vos je velká neznámá, 36 let není úplně málo, ale na druhou stranu ona letos už si přidala dvě premiérová vítězství na závrh, které ještě nevyhrála, na Omloopu a na Dvars. Zaokrouhla to na 250, ukazuje, že ta forma tam je a já bych ji na Rubé rozhodně nepodceňoval. Není teda favoritkou číslo 1, viděl bych ji tak na místě 3, 4, 5, to je top 5 favoritů, favoritek, ale ne na tom první. Pardon, to bych vám odpálil. Byla taková... Jsi mluvil tak vášnivě, že se odpálil sám. Jsem se překlikl, jsem tady překlikával mezi Marianne Vos a naším streamovacím oknem a vyskočil jsem ven, takže no, nějak nám to zatím nejde teda, Pepo. Dneska točíme vlastně silvestrovský díl už před Rubé, že jo? Což je takový vrchol té sezony, takže to úplně klidně je povoleno. Takže ještě teda k Marianne Vos, za mě top 5 favoritka rozhodně na tom závodě a černý kůň na vítězství. Já bych ji neodepisoval. Navíc tady na Rubé nejsou kopce, což jí hraje do karet. Budou tady dlouhé tahové silové úseky, kde ona bude mít výhodu. V tom je vždycky silná, takže rozhodně bych s Marianne Vos počítal. Ale favoritka jedna není, ty bych asi možná hledal v týmu Lidl Trek, i když tam nemáme úplně pořád potvrzenou tu soupisku, takže můžeme jenom spekulovat, jestli se vítězka z roku 2022 Eliza Longo Borghini postaví na start a jestli se na start postaví Shirin van Anroy jakožto ta nastupující hvězda. Já si myslím, že nakonec obě pojedou a budou v podstatě těmi favoritkami na to první, druhé, potažmo první, třetí místo podle toho, jak to dokážou skoulet. Vidíš tam osobně nějaké další favoritky? Souhlasím s tím, že Shirin van Anroy i Eliza Longo Borghini si ten závod nenechají utéct, protože pro Trek to taky bude velká věc, velký závod, který budou chtít vyhrát. No, jako koho dál? Pro mě možná trošku zklamání, že neuvidíme Kataržinu Nevědomou, která má fantastickou formu z týmu Canyon SRAM, ale ona se chystá už na ty ardenské klasiky, takže Rubé vynechává. A z těch dalších jmen jakoby těžko vybírat, protože Alison Jackson, jakožto obhájkyně prvenství, pochopitelně může zaskočit někde své soupeřky. Na startu by se měly objevit dvě Češky, Eliška Kvasničková a Kristina Burlová, ale favoritky velké to nebudou. Možná v týmu UAE Chiara Consoni. Nemá špatný rok, mohla by to zvládnout. Nepodceňoval bych Pfeiffer Georgie z týmu DSM, to je velmi schopná závodnice. A v týmu Movistar Ode Bianič, Emma Norsgaard, Arlenis Sierra. Tenhle ten trojlístek určitě by mohl pozlobit, i když Emma Norsgaard teda v posledních pár závodech nebo letos a loni teda zatím zůstává za očekávání a nenaplňuje úplně to, co jsme byli vlastně zvyklí u téhle té mladé dánky v začátcích její silniční kariéry, kdy vlastně vletla do toho pelotonu jako velká voda. Teď je přijde trošičku v útlumu. Možná teda ještě pak zkušená Audrey Cordon-Ragot, jakožto domácí barvy v týmu Human Powered Health. Já bych určitě Emu Norsgaard a jako zajímavá závodnice může být i Georgia Baker Alula. Hrozný název. Měl zakázat. Jazykolam strašný tady to, ale vlastně, když se na to podíváme v té skupině stíhací, která nebyla v tom úniku, z Lotte Kopecky dojeli vlastně Pfeiffer Georgie, která jede, Chiara Consoni, která jede, Marianne Vos, která jede, ty jsme všechny zmiňovali, Lucinda Brand vlastně v týmu Lidl Trek, ještě by nemusela být špatné jméno, kdyby doskočila do té startovní listiny, ale ta forma letos silniční tam taky není. Uvidíme, co třeba Kristina Schweinberger ještě z týmu Phoenix Decanic, taky by nemusela být úplně špatná závodnice do tohohle profilu. Takže těch favoritek je tady mnoho, ale ty hlavní vidíme asi Eliza Longo Borghini, Shirin van Anroy, jestli doskočí do té startovní listiny a k ním teda Marianne Vos, pochopitelně Lotte Kopecky, tady tenhle ten asi čtyřlístek Pfeiffer Georgie možná doplňuje tu nejlepší pětku. Natipujeme na konci a pojďme se teda teď podívat na
ten mužský profil, protože muže čeká 259,7 km, téměř 260 km, celkem 30 lážděných úseků, včetně těch tří hlavních pětihvězdičkových: Arenberg, Mont-Saint-Pével a Carrefour de l'Arbre. Celkem to bude 55,7 km podlážděných úsecích. Všechno odstartuje už na 96. kilometru, takže dlouhý 150 km do cíle a od té doby se vlastně jedou jenom kostky, celkem 55 km na těch 150 km do cíle, takže třetina v té poslední, v té kostka té polovině bude po odlážděných úsecích, což je velký masakr a je na co se těšit. Je to vlastně asi hodinka zpátky, co Paříž-Roubaix vydalo prohlášení o tom, že před Arenbergem se udělá taková šikana, která má za cíl zpomalit peloton, aby tam nevletěl takovou rychlostí. Jaký je tvůj názor na tenhle krok? Tak každý krok, který nějakým způsobem vytváří pozitivní prostředí, jako bezpečnější prostředí pro jezdce, tak je z mého pohledu vítaný. Ale na druhou stranu je prostě ta klasická úvaha, jestli to neubere na atraktivnosti závodu. A jako z mého pohledu k tomuhle já prostě nemůžu říct ani popel, protože naopak si myslím, že ta samotná šikana bude znamenat, že se bude jako ještě více spurtovat před tou šikanou, že to nebude před tím Arenbergem, ale bude to ještě před tou šikanou. Takže v podstatě v rámci toho Paříž-Roubaix to nebude hrát zas tak velkou roli, pokud to pomůže snížit jako riziko těch nebezpečných pádů na Arenbergu, tak já jsem jednoznačně pro. Já souhlasím s tímhle postojem, na druhou stranu taky půjdu trošku do opozice, i jak píšete v komentářích, jak píše Rick, že se to tam akorát utpe. S tím taky souhlasím, že vlastně bude boj o ty pozice už o tu šikanu předtím. Nevím, teda neviděl jsem zatím žádné obrázky, jak by to mělo být řešeno, jak by to mělo vypadat. To si počkáme asi pak do závodu, jak to bude namyšlené, ale přece jenom ta silnice není zas tak široká. Do Arenberg je ještě užší, takže to tam bude muset být zúžené nějak do té šikany, aby se brzdilo. Jenom víc to může natáhnout pak výjezd z té šikany ten peloton, protože to se v té šikaně děje, neprojedou to všichni na stejné pozici, někdo to prostě projede pomaleji, někdo to projede další stopou a automaticky tam začne ztrácet pozice, což mu pak znevýhodní pozici při nájezdu na Arenberg, o to větší tam může být tlačenice, o to větší mě přijde, že je tam riziko pádu ještě před tím Arenbergem. Na druhou stranu je to limitace pak toho nebezpečí na Arenbergu, kam se opravdu naletělo tou 50-60, byly tam strašlivé defekty a z toho pak strašlivé brutální pády, které tam v posledních letech velmi často třeba ten závod rozdělili a nechali tam ujet některé skupinky a ostatní to museli zalepovat. Takže je to na jednu stranu, mně to přijde kontraproduktivní, na druhou stranu to eliminuje jako hrozbu a nějaké nebezpečí, i když oni ty pády, já se bojím, že tam přijdou stejně tentokrát, ale před Arenbergem v boji o ty pozice teda. Což je jako zase na druhou stranu stále lepší, že jako těch pádů na tom asfaltu bude rozhodně méně, než by bylo pak při tom vjezdu mezi těma dvěma úseky. Takže jako myslím si, že pády budou, ale uvidíme, jakou rychlostí budou najíždět ty jezdci do té šikany. Jestli třeba do té šikany nebudou pak najíždět 80, nebo prostě fakt jako brutální rychlostí oproti, ale nemyslím si, protože to Roubaix je prostě fakt rovina, takže tam by neměla být nějaká jako významně větší rychlost. A samozřejmě jako bude velmi složité pro ty domestiky se z toho odklidit, kteří vlastně dovedou ty týmové lídry k té šikaně. A následně se z toho prostě budou muset vytratit. Jako tam by to potřebovalo prostě nějakou jako únikovou uličku, kam můžou jako tyhle jezdci v podstatě uskočit, ať je ten balík pak jako úplně nesejme. No tam vlastně je zavedená nějaká ta uniková cesta pro ty doprovodná vozidla, jestli třeba tam je poslat a pak, aby počkali za Arenbergem a napojili se zpátky do toho závodu. No samozřejmě ne, to by jako vynechat Arenberg a poslat jezdce bokem, to je nesmysl, ale jak říkáš, prostě do Arenbergu se naletí a tam už budou ti nejsilnější na čele a budou to tam chtít trhat. Vůbec bych se nedivil, kdyby Alpecin tam už topil pod kotlem a rval ten závod, protože to je přesně místo jako dělané pro
Favorita číslo 1 a Pepa to před videem nazval favorit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a to je mistr světa, obhájce vítězství, absolutně nezastavitelný jezdec v letošní sezóně Mathieu van der Poel. Přijede obhajovat svoji dlažební kostku z Paříž-Roubaix a přijede jako hlavní favorit, takže pojďme se pověnovat tomuhle tomu fenoménu současné cyklistiky, který má v zádech vítězství na E3, vítězství na Ronde a druhé místo z Chentu. Jo, já bych to možná trošku upravil v tuhle chvíli, protože přece jenom ten tým, ten jeho tým Deceuninck, Alpecin Deceuninck bude prostě tím favoritem číslo 1, protože za něj jede i ta v uvozovkách dvojka, ta náhradní varianta a loni druhý jezdec Jesper Philipsen, který i sám před sezónou říkal, že vlastně Paříž-Roubaix je jeho sezónní priorita na rozdíl od Mathieu van der Poela, který má ty priority, měl ještě ty Flandry, má ještě olympijské hry, takže z mého pohledu samozřejmě Mathieu van der Poel je favorit číslo 1, ale pokud si nedokáže udělat nějaký únik, tak je velmi pravděpodobné, že bude rozjíždět spurt pro Jaspera Philipsena. Pokud by tam byla nějaká větší skupinka, tak to rozhodně dává smysl, že Van der Poel rozjede Philipsena stejně, jako se to dělo na Sanremu a bude tam chytat ty nástupy. Já jsem před začátkem roku se říkal, že Van der Poel možná Roubaix vynechá, vůbec ho nepojede a tím lídrem tam bude Philipsen. A i vlastně v lednu, v únoru byla ta rétorika taková, že Jasper Philipsen je naším lídrem na Roubaix, Van der Poel je naším lídrem na Ronde. Já si myslím, že v tuhle chvíli je to, by sportovní ředitelé v Alpecinu byli trošku mírnější a říkali by, že mají dva lídry, protože přece jenom Mathieu van der Poela nemůžete upozadit. A podle mě tam vstoupí do toho s dvěma rovnocennými lídry. Van der Poel si myslím, že ten bude někde bláznit a divočit a zkoušet to. A kdyby náhodou se to někde sjelo, tak Jasper Philipsen tam podle mě bude nachystaný v nějaké té skupině. A kdyby to náhodou dojelo pospolu, tak to na něj padne. Ale viděli jsme, že je to jezdec, který se nebojí nastoupit. Loni přeci jenom byl třetí nejsilnější na Arbru, když se to tam trhalo, když ujel Van Aert a za ním Van der Poel, tak Philipsen to tam přijel za nimi a jako jediný se tam pak vlastně držel s Van Aertem, kterého tam teda postihl defekt. Takže tu sílu v těch nohách taky má, ale tím lídrem a favoritem číslo 1 je pořád Mathieu van der Poel, ale Jasper Philipsen by mohl být klidně tím favoritem číslo 2 celého toho závodu za mě. Jo, jako tam s tebou naprosto souhlasím, že Jasper Philipsen je v podstatě dvojka toho celého závodu a tam u těchto dvou závodníků je i dobré, že nejsou, že ti dva lídři nejsou jako lídři Movistaru před několika sezónami, ale že si dokáží pomoct, když je to zrovna potřeba. Kdo je podle tebe ten tým, který by je měl vyzývat? Já si osobně myslím, že po tom, co předvedli na Flandrech, by to teoreticky mohl být tým UAE Emirates, což je tým, který bych si myslel, že před těmi Flandry vůbec nezmíním, že má nějakou šanci na tom Paříž-Roubaix fungovat jako vysoko. Ale je tam Nils Polit, Michael Bjerg, oba jako zajímaví tempaři, zajímaví závodníci právě pro tenhle typ závodu a vlastně každý trochu jiný, takže teoreticky prostě nějaký delší nástup například Tima Wellense, později Michaela Bjerga a nakonec Nils Polit, který se bude držet Jaspera Philipsena a doufat, že Jasper Philipsen bude mít defekt. No, Nils Polit už je vlastně bývalým jezdcem, který stanul na pódiu na Roubaix. To bylo tehdy ještě v barvách Kaťuši, myslím v roce 2018 proti Filipu Gilbertovi, pokud se nepletu. Tak jo, opravím, tam bylo to 2019, ale bylo to proti Filipu Gilbertovi. Vlastně dojížděli spolu. Jo, tak 19 proti Gilbertovi, on tam byl tehdy z úniku, takže on ví, jak zajet Paříž-Roubaix velmi dobře a po tom výkonu na Flandrech bych ho rozhodně neodepisoval. To samé platí o Michaelu Bjergovi, to je velmi podobný typ závodníka, kterému by to mělo sedět. Tim Wellens, na něj to podle mě není úplně šité, Paříž-Roubaix není závod, který by mu měl papírově úplně sedět, není takový, i když Wellens je jako velmi dobrý tempař, ale on by potřeboval asi více kopců. No a pak je tady velká neznámá, teprve 20-letý Antonio Morgado, top 5 Flander, jezdec, který řekl v rozhovoru, že absolutně nesnáší dlážděné klasiky, takže ho UAE na všechny cpe a on tam kvalitně doručuje veškeré výsledky.
A ještě bych tady odepisoval ani jejich sprintera Juana Sebastiana Molana, který také vlastně nemá z těch klasik, nebo třeba loni neměl na těch dlážděných závodech úplně špatné výsledky. Je vítězem třeba Grand Prix Dinen, které, což je závod takové malé Rubé, protože se jezdí po těch úsecích Paříž-Rubé. On, já teď koukám, on v roce 2022 dojel 106. V roce 2000, pak to nejel, předtím to nejel. Juan Molano bude taková neznámá, který může dojet buď vepředu v té první desíce, anebo pak to úplně zabalit. Ale myslím si, že ty favoriti v tom týmu budou větší, ale samozřejmě je pro UAE Emirates dobré, že můžou hrát na těchto víc karet. Myslím, že je to tým, se kterým se nebude tolik počítat, že tam jsou výraznější a viditelnější týmy než UAE tady na těch klasikách. A znovu, i po extrémně neúspěšných Flandrech a po velkém zklamání, to bude tým Visma Lisebike, který tady by měl přijet zase v plné síle. Mateo Jorgensen, kterému na Flandrech došlo, pokud k tomu přistoupí s rozvahou, proč ne, ale měl by se vrátit do závodu Christophe Laporte. To je obrovská neznámá pro nás, jestli teda se na startu vůbec objeví, ale měl by. To je velká neznámá, protože on dlouho laboroval s nějakou nemocí, s nějakými zraněními. Vlastně od Sanrema nebyl na startu. Na Sanremu už vypadal hodně špatně, ale kdyby byl v pořádku, tak je za mě velký favorit a největší vyzývatel pro Van der Poela. A to i vlastně v případě, kdy byl Wout van Aert, protože to je jezdec, pro kterého je to zase závod absolutně šitý na míru. Pak tady bude vlastně na startu i bývalý vítěz, nebo měl by být na startu bývalý vítěz Rubé z roku 2022, Dylan van Baarle, ale ten teda se s formou letos teda zatím extrémně míjí. Ono je to vlastně u obou těch... Wout van Aert, Chris Laporte, že byl možná loni silnější než Wout van Aert, ale prostě měl tam defekt a úplně mu to nevyšlo. Otázka prostě, jak v letošní sezóně po té nemoci, a ten druhý jezdec Dylan van Baarle už to dokázal vyhrát. A ty dva největší favoriti se po sobě tak koukali a on zvítězil. Takže uvidíme, ale je otázka, v jaké budou formě. Laporte je obrovská neznámá, tam si jako netroufám vůbec tvrdit, jak to bude, spíš bych počítal s tím, že na tom nebude úplně nejlépe. Van Baarle taky bych mu nevěřil tolik. A Mateo Jorgensen asi pro mě zůstává tím hlavním lídrem týmu Visma Lisebike, i když je to závod, který jemu také papírově za tolik nesedí. Má s Rubé jednu historickou zkušenost, a to už z roku 2021, kde dojel 65. teda. Takže nic moc, ale je to rok 2021, tehdy to byl mladý Američan, 21-letý v Movistaru, teďka už je mu 24 a vyzrál, vyspěl, ukázal vlastně, kde jsou jeho kvality, takže rozhodně bych s ním, minimálně s ním z toho týmu počítal. Pak tady jsou takový ti jezdci, kteří se zmiňují každý rok. Za Groupamu FDŽ je to pochopitelně Stefan King. Jezdec, kterému ten závod papírově absolutně sedí mu dokonale, ale historicky zase, téměř jako vždy, tady ty výsledky má. 5. loni, 3. předloni, 11. v roce 2019, v roce 2021 teda nedokončil a předtím vlastně také nedokončil, ale je to jezdec, se kterým se po každé počítá, má extrémní tah, je to skvělý časovkář, takže Rubé je pro něj závod šitý na míru a musí se s ním rozhodně počítat a musíme sledovat Stefana Kinga znovu s ostřížím zrakem. Favorit číslo 1 není, to je prostě Van der Poel, ale podle mě horký kandidát na pódium Stefan King být může. Já si myslím, že Stefan King je jako podle mě na vítězství taky nemá, přesně jak říkáš, prostě buď se ho někdo udrží a přežehlí ho ve sprintu, anebo on dojede prostě v nějaké skupině za vítězi, takže
favorit na stupně vítězů, já bych ho spíš viděl jako favorit do top pětky, než na stupně vítězů. Podle mě prostě klasicky dojede mezi tím třetím a pátým místem a možná šestý. A prostě to bude jeho maximum. Takže jako to je můj jako pohled na Stefana Kinga. Kdo tam je dál zajímavý, další časovkář, kterému se na Paříž-Roubaix relativně daří, a to je Yves Lampard historicky tady vlastně si pamatujeme, no teď nevím, co to bylo za ročník, 2022 si myslím, že to byl taky ročník, kdy tam vlastně jel s Mohoričem a po té kolizi s divákem tam nešťastně spadl a zahučel vlastně mimo a skončil desátý, ale ty výsledky i on má, jakožto lídr Quickstepu by tady měl být tím číslem jedna, má tady i páté místo v roce 2019, stál dokonce na pódiu, takže velmi bohaté zkušenosti. Velká otázka bude, co s formou. Já bych v Quickstepu už více než Lampardovi teda věřil Timu Merlírovi. To je podle mě taky jezdec, od kterého můžeme čekat překvapení. Loni 23. nebyl zase tak vidět, ale zůstal tam za tou mezerou. Teďka vyhrál Skelde Price. Ta forma tam je celkem dobrá. Zvládl i přejet celé ronde, což je jako pořádná dávka tréninkových kilometrů pro něj. A semka by mohl přijet jako takový jako nenápadný favorit toho závodu. A když by se tam náhodou při nějakém scénáři udržel třeba s Jasperem Philipsenem, teďka mají vyhrocený vztah, tak by to mohlo být jako na velodromu moc pěkný třaskavý souboj. To by mohl být velmi pěkný třaskavý souboj, ale přesně jak říkáš, Tim Merlier jako je schopný zajet ty kostkové klasiky, umí to, pokud jsou rovinaté. To Paříž-Roubaix z mého pohledu je na něj přece jenom trošku moc dlouhé, že on by potřeboval tak o 50-60 kilometrů kratší závod, aby v něm měl nějakou šanci. Protože vlastně ty závody nad 200 kilometrů mu nikdy moc nešly, takže tam si myslím, že on by to potřeboval prostě trošku kratší oproti těm ostatním závodníkům, a samozřejmě je velmi pravděpodobné, že by to potřeboval i méně techničtější a ne takové bláznění, které tam bude probíhat. A pak by k sobě potřeboval někoho, kdo mu bude prostě sjíždět ve chvíli, kdy se mu tam udělá mezera, což si nemyslím, že Quickstep by obětoval, ať už Yvesa Lamparta, který má sám o sobě šanci zvítězit, nebo třeba Kaspra Asgreena, který se teda letos nepotkal s formou, takže je otázka, jak moc mu bude platný. Ale já si upřímně si myslím, že pokud bude mít štěstí, tak by mohl dojet třeba na čele třetí skupiny někde kolem 8. 9. místa, ale víc bych od něj upřímně nečekal. Jako sprint o vítězství s Jasperem Philipsenem si skutečně nemyslím, že je v současné době v jeho silách. Asi taky si myslím, že není ten hlavní favorit, v tom širším okruhu určitě je, podobně jako třeba Biniam Girmay, taky jezdec, kterého nesmí odepisovat a může se tam motat, ale těžko říct, jestli letos bude ten rok Girmay, myslím si, že ne, taky by měl být až v tom širším okruhu favoritu, ale je tady pak jedno jméno, a já tam mám teda ještě jedno jméno v tom týmu schované, takže dvě jména, která jsou podle mě přímým konkurentem na to vítězství. Přímými favority a jezdci, kteří mohou zastavit cestu Matěje van der Poela za vítězstvím na Roubaix, to jsou jezdci týmu Lidl Trek v čele s Matsem Pedersenem. Týden a půl po tom pádu, ve kterém byl sedřený, už by mohl být celkem v pořádku, něco potrénoval a navíc ho doplní extrémně silný Jonathan Milan. Takže dvojice Mats Pedersen, Jonathan Milan, jakožto protiváha Matěje van der Poel, Jasper Philipsen, to bude skvělý souboj a myslím si, že Lidl Trek nebude chtít dát svoji kůži zadarmo, bude Alpecinu přidávat starosti a očekávám od toho, že i Alpecin, i Trek budou chtít ten závod extrémně náročný, extrémně potrhaný a budou se chtít co nejvíc zbavit hlavně toho druhého týmu. Bude to prostě za mě souboj Alpecinu a Treku, protože Pedersen a Van der Poel to jsou hlavní dva favoriti toho závodu. A pojďme na Matse Pedersena a jeho ambice na Paříž-Roubaix, loni čtvrtý. Já si myslím, že on nemůže prostě mít jinou ambici než vítězství. Prostě jemu ty mistr světa z roku 2019, vítěz sprintu na Champs-Élysées, ty velké monumenty se mu vyhýbají, takže
Já si myslím, že je to prostě ten favorit potom Lidl Trek. Otázka samozřejmě je prostě, jak se dal dohromady po těch deseti dnech. To je největší alfa omega toho jeho výkonu. A samozřejmě je to velký favorit, který by měl dojet, u kterého vlastně pódium bude svým způsobem neúspěch, protože on sem přijel pro vítězství a je to jezdec, který umí toho Mathieu van der Poela přežehlit v té koncovce, i když prostě na poslední kilometr dojíždí z jedničky. Což je otázka, jestli třeba v tomhle závodě by to pak nevypadalo tak, že mu Mathieu van der Poel nestřídá a nečekají vlastně na toho Jaspera Philipsena, který by tam mohl být, pokud tam bude zase Jonathan Milan prostě v té druhé skupině, tak si myslím, že ten zase nebude střídat Jasperu Philipsenovi a mohlo by to být zajímavý závod těchto dvou týmů, kdy zkrátka prostě musíme favorizovat ten Alpecin, ale s českou stopou budeme rozhodně, si myslím, fandit Lidlu Treku. Protože na startu by měl být Matias Vacek. Každopádně Jonathan Milan jakožto dráhař a vele úspěšný dráhař, teprve 23 letech, tak jeho dojezd na velodrom si myslím, že by mohla být jako úplně jiná klasa. Otázka je, v jaké skupině tam bude a je to přece jenom něco úplně jiného jet dráhu a něco jiného jet dráhu po 250 kilometrech a po Arenbergu a dalších lahutkách těch pavé sektorů. Takže já teda o Milanovi tady básním, on jel Roubaix dvakrát a jednou nedokončil, ale Ronde třeba teďka dojel, což je podobně dlouhý závod, možná ještě s těmi kopci trošku náročnější. Já bych ho jako neodepisoval, letos má extrémně dobrou formu a mohl by se tam nějak motat, ale neříkám, že je to favorit na vítězství. Tím favoritem na vítězství a lídrem je jasně Mats Pedersen a je to za mě jako jediný jezdec v tom poli, který je schopný připravit Van der Poela o to vítězství, možná ještě společně s Jasperem Philipsenem při nějakém scénáři, protože Mats Pedersen je vlastně jediný jezdec, který ho v přímém souboji letos porazil v tom sprintu na Gent Wevelgem, což je podobně dlouhý závod, trošku kopcovitější, méně kostek, ale Mats Pedersen prostě v přímém souboji dokázal letos jako jediný Mathieu van der Poela porazit, pokud nepočítáme San Remo, kde tam těch jezdců bylo teda více a nakonec se to sehrálo jinak na Jaspera Philipsena, tak Mats Pedersen je jediný jezdec, který zatím ukázal záda Van der Poelovi. Takže to bude za mě favorit číslo 2. Kdo dál? Alberto Betiol v týmu EF určitě musíme zmínit z povinnosti, taky vypadá v dobré formě a mohl by tam zazlobit. Matej Mohorič, pochopitelně klasika, jezdec, kterého před každou klasikou musíte prostě zmínit, ale on ty výsledky za spodek nedoručuje. Na druhou stranu zhruba má páté místo z toho roku 2022, kdy tam byl v dlouhém úniku a právě Roubaix je závod, který svědčí tady těm dlouhým únikům a Mohorič je celkem příznivec, takže bych klidně viděl nějaký scénář dalšího nástupu od Mateje Mohoriče, kde by zkusil zaskočit ty soupeře. Já si myslím, že Mohorič by tam potřeboval nějaký další sjezd nebo prostě nějaký techničtější sjezd, což prostě po té rovině Paříž-Roubaix vůbec není. Takže zase, prostě podobný typ jezdce, kde si u něj myslím, že třeba kolem toho pátého místa by se pohybovat mohl, ale někde na čele druhé skupinky tam spurtovat, ale prostě o to vítězství nepojede. Alberto Betiol zase podobně, jako Alberto by potřeboval nějaký kopec, prostě nějakou brutální rampu ke konci nebo něco takového, aby byl konkurenceschopný. Nemyslím si, že by se zřadil mezi favority. Koho ale mezi favority, takové jako zvláštní favority musíme počítat, je Luca Mozzato, který před týdnem dojel druhý na Flandrech. A jako, může to být černý kůň závodu i v Paříž-Roubaix? Nemám nejmenší tušení. Tak jako nevím, protože doteď nechápu, jak se Mozzato dostal na druhé místo na Flandrech, takže nevím, jestli jako je schopný a je v jeho silách dojet nějak úspěšně vlastně na Roubaix.
asi jako na něj bude teďka trošku víc pozornosti, na druhou stranu neřekl bych, že do něj budou jako vkládány nějaké obrovské naděje a bude se na něj koukat s tím, že to je prostě jako top 3 favorit, to si nemyslím. A jo, jak píše Ruty Umhoriče, dokonce není jisté, jestli vůbec pojede, protože měl nějakou tržnou rádu. No, ty i Flandry vlastně deštivé to tam jako pročesali, prořídli, takže uvidíme si Mohorič, když tak ho zastoupí Fred Wright, ale ten teda letos nebo poslední dva roky ve formě není vůbec. Z těch dalších jezdců, co mě napadá, Anthony Turžis z týmu Total Energies, pochopitelně musíme zmínit Oier Lascano z Movistaru, velmi zajímavý takový jako žolík pro ten závod, který tam může jako čeřit velmi nebezpečně vody. Já se zvedej na Joshe Tarlinga, i když si myslím, že na něj to bude ještě příliš dlouhé, tenhle závod, a počítal bych s ním až třeba za rok, za dva. Je škoda, že nejde Gana, který by na Rubé byl top 3 favorit za mě. Z těch dalších jezdců ještě možná Florian Senešal by se dal zmínit, ale je tady ještě jedno jméno, takové překvapivé, které vlastně už ho všichni odepsali, ale loni z ničeho nic vyskočil John Degenkolb. Jo, hele, John Degenkolb je prostě závodník, kterému tento závod rozhodně sedí a myslím si, že by mohl zase figurovat v té první, případně druhé skupině nebo někde v mezidobí mezi první a druhou skupinou, takže John Degenkolb, zajímavý veterán tohodle závodu, a když už se bavíme o veteránech, tak nemůžeme nezmínit Alexandra Kristofa. Otázka, jestli Juno X pojede stále na Alexandra Kristofa, anebo jestli letos už tu štafetu dostane mladý Søren Vjamerskjöld. Je to tak, ale Søren Vjamerskjöld je určitě nastupující hvězda týmu Juno X a určitě, tady budou mít i ambice, asi ne ty nejvyšší. Otázka letos zůstávají teda pro mě trošku za očekáváním. Celý ten tým Juno X, nedaří se jim tolik jako v minulých letech, ale rozhodně tady můžou z nějakého jezdce někam dostat. Ta cesta by pro ně mohla být třeba přes únik tam někam dopředu. Pak je tady ještě jeden zajímavý dotaz v komentářích. Ahoj kluci, vždy na Rubé nějaký neznámý jméno překvapí. Koho byste sledovali? Máte někoho, komu byste přáli výhru? Tak rozhodně Čechy. Rozhodně Čechy. tam je vlastně otázka, jak to sedne Johnu Degenkolbovi, protože Pavel Bittner může být zajímavé jméno, prostě je to sprinter s tahem, otázka, jak mu bude sedět těch 250 kilometrů. Tomu bych rozhodně přál nějaké hezké umístění. A co se týče prostě těch neznámých jmén, tak u Bory a Ineosu ho máme zatím plnou startovní listinu, protože stále ještě neznáme, kdo pojede. Takže tam se prostě někdo takový může úplně klidně objevit. A to zajímavé jméno vždycky bývá součástí na Paříž-Rubé toho denního úniku, kde ho nedokážou přežehlit tím, že vlastně jede vepředu, nejsou tam ty kopce, vlastně ty kostky jsou jako dost za své, tak většinou je to právě jezdec, který se objeví v tom denním úniku. Takže ve chvíli, kdybych znal ten denní únik, tak bych řekl, koho bych si tipnul jako toho černého koně, který skončí v té první desíce. To by pak bylo strašně jednoduchý, protože by se tam snad dali vybírat ti jezdci. Ještě teďka koukám vlastně, že na startu by mohlo být teda, bude Remi Cavagna z Movistaru, taky zajímavé jméno jezdec, kterému by to mohlo papírově sednout, ale já teda na tu otázku jezdců, kteří by mohli překvapit. Na ten únik já bych si tipnul třeba Railho Shiena z Izraelu, mladého Američana talentovaného, ale ten jezdec, který podle mě jako zaskočí a překvapí ten peloton a někde se tam prospěl, bude Lawrence Rex, už loni devátý, 24-letý talent týmu Intermarché Vanty a takový jejich nastupující lídr na klasiky. Podle mě je to jezdec, který by tam mohl někde prokouknout a zabojovat tam o tu výhru, nebo no, o výhru ne, ale zabojovat o tu první desítku opět. No a komu bys to přál teda? Ještě. Jako být tím černým koněm? Být vítězem, tak jako já si myslím, že budeme typovat nakonec. Ještě z těch týmů, které mají tu plnou soupisku. Jako tvoje osobní přání, komu bys přál tu dlažební kostku v cíli? Tak já si myslím,
že já preferuji hezký závod bez co nejmenších pádů, takže když prostě nebudou žádná významná zranění, tak já si ten závod rozhodně užiju a je mi docela jedno, kdo nakonec zvedne tu kostku, protože to bude určitě zasloužený vítěz a uvidíme, jestli se objeví nějaké kontroverze, ale prostě každý, kdo to dokončí, tak z mého pohledu je vítěz. Já s tebou nemůžu než souhlasit, protože taky za mě Paříž-Roubaix je krásný závod, ať ho vyhraje kdokoliv, tak hlavně si přejeme nádherný bojovný ročník, napínavý, dramatický, ideálně, co nejméně pádu a zranění, co nejméně nějakých vnějších ovlivnění. Jdu ještě obhlednout to plánované počasí, jaké by mělo být panovat v Roubaix v sobotu a v neděli, ať víme, s čím počítat a s čím kalkulovat. Prší tam teďka, ale v sobotu a v neděli teda teďka to vypadá, že by mělo být celkem hezky, možná přes noc bude pršet v Roubaix, ale nakonec to asi ten deštivý ročník nebude. Když už se bavíme o vlastně posledních týmech s plnou soupiskou, bych ještě chtěl skočit zpětně, tak chtěl bych vlastně ti neodpustit, že jsi zapomněl svého oblíbence Antonio Turžise. Já jsem ho zmínil jsem ho teda v rychlosti, že jede. Může překvapit, jako letos se tam tak jako vždycky vyskytuje, má tu formu, nemá špatnou, spadl teda na Dvars, to vynechal teda kvůli tomu pak i Ronde, takže uvidíme, jak s tím bude on po zraněním, ale lídrem by měl být on nebo Dries van Hestel z týmu Total. Ještě jsme úplně zapomněli na tým Decathlon a Jeux d'Hésert, tam já mám teda ještě jednoho černého koně, uvidíme, já jsem zvědavý na mladého Pierra Gotterata, teprve 21-letý jezdec, který ale obráží ty klasiky velmi schopně za tým a Jeux d'Hésert, no a on je ten, který vypadá jako politý živou vodou, po letech se vrací zpátky na vrchol. Jo, jako těch favoritů na toho žolíka dne, který se může objevit v té první desítce, je tam skutečně hodně. Jak si myslíš, že to třeba nakonec sehraje Bora? Jejíž soupiska stále ještě není vidět, pojedou na Jordiho Meuse jako na sprintera, nebo to nechají třeba nebo třeba tam doskočí Dani van Poppel, který prostě v těchto techničtějších závodech mohl být přece jenom zajímavější alternativou, nebo jak myslíš, že pojede Bora? Já vůbec nemám představu, kdo by tam za Boru mohl doskočit a kdo by mohl být vlastně jejich lídrem, takže bych počítal s tím, že asi Jordi Meus bude to číslo jedna, ale žádný velký favorit pro mě teda není, i když je to jezdec, je to Belgičan, který vlastně by mohl být schopný. V roce 2022 skončil dokonce 14. na Roubaix, takže vlastně nějakou šanci mít bude, ale nemyslím si, že má tak dobrou formu, aby zazářil. Takže Bora je spíše tým, který bude hledat příležitost přes únik tam někoho dostat a zabojovat pak o to vítězství nebo o nějaké solidní umístění přes únik a že se tam udrží s těmi favority. A pak mám ještě jedno jméno, na které bych se tě chtěl zeptat, a to je Fred Wright. Co si myslíš o tomto mladém Britovi, kterému by tento závod teoreticky měl sedět, ale nikdy tam zatím ještě nezajel dobrý výsledek? Papírově by mu měl sedět, akorát, že Fred Wright, po tom, jak jsme byli všichni vyvalení z něj po té sezóně 2022, hlavně po té Tour a Vueltě, kdy jezdil absolutně fantasticky a udělal si obrovské jméno na příštím pelotonem, tak celá ta loňská sezóna pro mě u něj byla velkým zklamáním, kdy nepředváděl za mě ty výkony, na které má tady teda nějaké jako první desítky, ale rozhodně pro mě zůstal velmi za očekáváním a jediný solidní výsledek vlastně nakonec 8. místo z Ronde klasikářský, no ale to znovu na to nenavazuje, nemá tady jediné umístění v první desítce v letošní sezóně, takže Fred Wright zatím pro mě teda spíš zklamání a já mu na Roubaix tím pádem nevěřím. Nepůsobí na mě, nepřesvědčil mě o tom, že má tu formu a nemyslím si, že bude nějakým horkým favoritem a horkým kandidátem na souboj o to vítězství. Jo, hele, já jenom, jak teď točíme, tak nám do ženské startovní listiny přiskočila Eliza Longo Borghini, takže
No, to se hodí, že doskočila Elisa Longo Borghini, to se s tím hnedka lépe pracuje, Lucinda Brand se taky hodí, skvělá domestička pro ten tým, takže to vypadá, že Trek už začíná zbrojit pořádně před Drubé. Já jsem říkal, že pojede, že si to nenechá ujít. Přesně tak, bude to. Každopádně to budou zajímavé závody a rozhodně bude na co se dívat. No, Fred byl z Bahrajnu nejlepší, ale byl až 50. No, tak... Reakce na komentář, že na rande byl letos Fred z Bahrajnu nejlepší, jako jediný dojel. No, tak tomu sice zůstává jako body navíc, ale prostě pořád si myslím, bylo tam 49 lepších závodníků než on. Asi tak bych to řekl. No, každopádně asi jsme to probrali, tak nějak to, co jsme z dostupných věcí mohli probrat, a můžeme si jít natypovat ženský a mužský závod. Tak začnem ženským. Začnem ženským, tak dej svoji top trojku. Hele, já se v podstatě bojím, protože Vojta neposlal svoje tipy, že mu to zkazím a pak prohraje celou sezónu s tebou o jeden bod a bude mi nadávat. A nebo budeš brát jeho tip, až ho pošle. No, uvidíme, jak to vyřešíme. Vojta ho asi nepošle. Podle toho, jak ti to bude vyhovovat, jo. Takže já si myslím, že vyhraje Elisa Longo Borghini, druhá bude Lotte Kopecky a třetí by mohla být Chiara Conconi. Tak, a já řeknu teda, že vyhraje Marianne Vos před Lotte Kopecky a třetí místo spadne do klína. No, třeba asi tak řekneme taky Elisa Longo Borghini, že bude třetí. Dobře. A teď muži, tam bys mohl začít ty. No, tak pojedeme asi klasicky. První místo Mathieu van der... Ne, první místo Mats Pedersen, druhé místo Mathieu van der Poel, třetí místo Mateo Jorgensen. Já půjdu taky netradičně, já půjdu první místo Jasper Philipsen, druhé místo Mats Pedersen a třetí místo Mathieu van der Poel, který bude rozjíždět Jaspera Philipsena před Pedersenem, že tam zkrátka zůstanou dva, že tam prostě zůstane tříčlenná skupina a pohrají si s Pedersenem. Zajímavý tip, takže uvidíme, jak to bude. Je to nevyzpytatelný závod, takže se kolikrát stalo, že nečekaný závodník skončil na pódiu, takže tam může třeba přijet právě Ivan Garcia Cortina, Lawrence Rex, Biniam Girmay, někdo takový tam s tím může prostě jako zamíchat najednou z ničeho nic. Zajímavý dotaz, co se stane, když Matěje odstoupí během závodu, že by to byla divočina i bez deště a bláta, tak tu roli by zastoupil Jasper Philipsen a může ho zastoupit podobně kvalitně za mě. Já si myslím, že úplně klidně tam by sam jako bylo by tam mnohem víc defenzivnější jízda než s Mathieu van der Poelem jako tím spolu lídrem, ale a vlastně by tam celý, takže si myslím, že těžko říct, jestli by to byl scénář, který by Philipsenovi vyhovoval víc nebo míň, ale v scénářích může ten Philipsen vyhrát úplně v pohodě. Takže takhle jsme představili Paříž-Roubaix, celkem vyčerpávající, vařili jsme trošku z vody teda, na začátku jsme měli trošku technické problémy, ale tak snad jsme všechno zvládli tak nějak v pořádku, snad vás to bavilo, snad se vás nějak neodpudili a budeme se na vás těšit po Paříž-Roubaix zase brzy, naviděnou, naslyšenou, naschledanou.